Zdravím všechny revmatiky, vítejte u dalšího videa. Dneska jsem si pro vás připravil vtipy ze života, ale ještě než začnu, tak bych vás chtěl poprosit, pokud máte nějaké své oblíbené vtipy, dejte mi je do komentářů a já je v příštím díle přečtu. Teď už jdeme na samotné vtipy. Do firmy nastoupí nový šéf. Je o něm známo, že je to tvrďák. Poprvé prochází kancelářemi a vidí muže, který nic nedělá, opírá se o zeď a jen kouká. Říká si, ukáže názorně všem ostatním, jak naloží s takovými, kteří se flákají. Jde k onomu muži a nahlas se důrazně ptá, jaký máš plat? Možná to trochu překvapeně. 30 000 měsíčně, proč? Šéf vytáhne peněženku, dá mu 15 000 a zařve. Tady máš dvoutýdenní plat a teď vypadni a už se tady neukazuj. Muž vezme peníze a odejde. Šéf má dobrý pocit, že všem ukázal, jak v žádném případě nestrpí lenochy a přitom se ptá. Může mi někdo říct, co tu vlastně dělalo tohle líný hovado? A jeden ze zaměstnanců mu s klidem odpoví. Dovezlo nám pizzu. Nový lékař psychiatrické léčebny se při seznamování s pacienty ptá pacienta. Vy jste se sem dostal jak? No, začalo to tím, že jsem se oženil. To jsem neměl nikdy dělat. Vzal jsem si jednu vdovu s dospělou dcerou, která se stala mojí nevlastní dcerou. Když nás přišel navštívit můj otec, zamiloval se pak do ní a pak se s ní oženil. Takže moje nevlastní dcera se stala mojí nevlastní matkou. Potom se mojí ženě narodil syn, který byl samozřejmě otcův švagr, protože to byl bratr jeho manželky. No a když byla moje nevlastní dcera mojí nevlastní matkou, byl i můj syn mým strýcem. Z toho vyplývá, že moje žena, která je matkou mojí nevlastní matky, je mojí babičkou a já jsem její vnuk. Ale to není všechno. Protože mám za manželku svoji nevlastní babičku, nejsem jenom její manžel a vnuk, ale i svůj děda. No nebylo by vám z toho? Zmlácená žena u doktora. Pane doktore, manžel je strašně hodnej, ale jednou za 14 dní vyrazí s kamarádama na pivo a pokaždé, když se vrátí opilej, tak mě šíleně zmlátí. Doktor. Opravdu? Pokaždé vás zbije? Žena. Opravdu. Pokaždé. Doktor. Fajn. Předepíšu vám heřmánkový čaj a jakmile vezme manžel za kliku, začněte ho kloktat. Po 14 dnech. Pane doktore, ten heřmánek opravdu zabírá. Kloktala jsem a manžel si mě ani nevšimnul. Doktor. Já tušil, že bude stačit držet hubu. Tak jo, z dnešních dílů, z dnešních vtipů je to všechno. Prosím vás o like, odběr a uvidíme se u dalšího videa. Mějte se, ahoj!